Pěkné odpoledne, vážení a milí posluchači, zdraví vás ze studia Kladno, odkud na vás čeká pořád s Monikou Piloni. A když říkám odpoledne, tak i když je 6 hodin, tak vlastně podle letního času je stále ještě 5 podle Pána Boha, takže proto odpoledne. A jinak voláme Itálii. Moniko, já už tě slyším a zdravím tě v pořadu takže aktuality z Itálie. Výborně. Zdravím vás ve stylu i posluchače. Ano, to jsme moc rádi, že tě slyšíme a samozřejmě, že také zdravíme naše posluchače. Vedle mě sedí jako vždy Martin Dukát. Martine. Hezký odpoledne, vážní posluchači. A máme krátce po 18. hodině, takže jdeme na to, co je nového v Itálii. A ono se toho děje docela dost. Takže Moniko, prosím, co je u vás takového nejvíce horkého, já to samozřejmě vím, tuším, tak buď tak hodná, informuj i naše posluchače, začneme Salvinim. Ano, samozřejmě to je dneska vůbec největší téma, které řešíme díky teda tomu hlasování včerejšímu v Senátu. Takže největší téma je opravdu Salvini a nelegální migrace a samozřejmě s tím spojený teda problém s infikovanýma migrantama, kterých je opravdu hodně, to vám pak povím kolik. Začneme Salvini. Ano, ano. Ono se to promítlo i teda do českých médií, jak jsem viděla, ale samozřejmě je to věc, teda, kterou Liga a všichni teda my čekali jsme, že teda to takhle dopadne. Mluvilo se o tom i dokonce v reportážích ještě před konečným hlasováním. Samozřejmě byla to věc jasná, co se týče tohoto této nepřátelské vlády, proimigrantské vlády, která nemá vůbec jakoby ve svých prioritách teda dobro zřejmě svých občanů, ale dobro celého zbytku světa. Takže tak to dopadlo. Co se týče teda té řeči, kterou měl Salvini, ta byla naprosto skvělá, teda to sklidil opravdu ovace všech teda přátelských samozřejmě politiků, kteří tam byli. Byl naprosto skvělý, byl naprosto upřímný, řekli věci, jak se mají a opravdu, kdybych byla opravdu v kůži těch teda z té vlády, tak bych se v tu chvíli opravdu hluboce styděla teda, protože to nemělo absolutně žádnou šanci, aby to nějakým způsobem někdo vyvracel to, co řekl. Další teda skvělou řeč, to jsme taky byli naprosto uchváceni, měla teda Giulia Bongiorno, ta byla v minulé vládě vlastně ministryní justice, je to advokátka, je skvělá, bude pomáhat samozřejmě Salvinimu, co se týče teda toho procesu a vím, že se zmínila o tom, že má v ruce karty, které jsou rozhodující a všichni věříme v to, že samozřejmě Salviniho za tím bříže nedostanou. Mm-hmm. Možná by jsem tady, jestli teda dovolíte, ano, řekla ano. Nebo citovala právě to, co jsem překládala, jak se k tomu vyjádřil ten Matteo sám, protože je to opravdu takovej vyloženě kvalitní výtažek celé té jeho řeči, která trvala 16 minut, a takže já bych to řekla, tohle to bude na minutku. Určitě. A publikoval to včera hned, jak byl jistý teda ten výsledek. Pak vám řeknu, jak to bylo. A tak teda začnu. Začal slovy: Senát hlasoval, aby mě poslal k soudu. Proti mně slaví
nebo oslavuje Palamára. Zbabělci, pašeráci a ti, kteří dávali přednost křeslu před důstojností. Jsem hrdý na to, že jsem bránil Itálii. Udělal bych to znovu a udělám to znovu také proto, že pouze teď v červenci je přistání šestkrát větší než ve stejném období před rokem, kdy ve vládě byla Liga. Jdu kupředu s hlavou vztyčenou a s čistým svědomím. Podívám se v klidu svým dětem do očí, protože jsem plnil svou povinnost a s odhodláním a zdravým rozumem. Dodržuji článek 52 ústavy. Obrana vlasti je posvátnou povinností občana. A vzpomínám si na slova Luigio Einaudi, když politika vstoupí do justice, spravedlnost odejde oknem. Nebojím se, nenechám se zastrašovat a nebudou mě umlčovat. Připomínám, že pro všechny poslance dřív či později přijde rozsudek voličů. Takže to byla silná slova, upřímná slova, které Matteo teda pronesl a publikoval na svém facebookovém profilu hned potom, když teda byl jistý ten výsledek. Bylo to celkem těsné teda, protože proto, aby byl vydán, hlasovalo 149 poslanců. Politiků a na, poslanců, senátorů. A tak. Proti bylo 141. Takže to bylo celkem těsné. To bylo. Ono to bylo jakoby rozhodnutý, dá se říct, teda tou hrstkou těch, který se hlásí k Rensimu. Takže vlastně proto, aby byl vydán do soudního procesu kvůli lodi Open Arms, která přivezla 150 osob minulý rok v srpnu, tak vlastně proto bylo, včetně teda Italia Viva Renziho, samozřejmě celý PD, Demokratická strana, LEU a Pět hvězd. Řekněme, že jediné dvě osoby, které jsou, řekněme, na druhé straně, co se týče teda politické myšlenky, tak jeden byl Pier Ferdinando Casini a ten volil proti procesu, protože samozřejmě to odůvodnil normálně, tak jak by to každý měl odůvodnit, že tohle to prostě je politický proces. A potom jedna jediná osůbka z Pěti hvězd, která se teda zdržela hlasování, tak ta se jmenuje Tiziana Drago a tato vysvětlila tím, že vlastně se to stalo tenkrát vlastně ještě v té vládě, kdy byli spolu, takže je tam vlastně Conteho spoluzodpovědnost v té minulé vládě. Ano, to je pravda. Což je samozřejmě pravda, a takže ta se zdržela hlasování a jak jsem říkala, ten předtím ten teda volal proti tomu procesu. No, takže samozřejmě všichni víme, že jsou to politické procesy, co se snaží Salviniho a Salviniho ligu vůbec zastavit všemi prostředky, všemi možnými prostředky. Ano. Nehledě na to, že vlastně tady ještě i další proces, který bude, myslím, že 3. října, obdobný samozřejmě, stále na stejné, je to stále stejná pohádka a to je kvůli lodi Gregority, která přivezla minulý rok v červenci 135 osob, takže ten proces ten bude v Katánii u té lodě Gregority, měl být původně teda 4. července, ale byl odročen kvůli covidu na 3. října, kdežto tento poslední proces, o kterém se mluvilo včera, tak ten je kvůli lodi Open Arms a bude, myslím, ten soud probíhat v Palermo. Tak Salvini je enfant terrible současné vlády a poslanecké sněmovny a senátu, protože ohrožuje vládnoucí moc
a tím, jak mu stoupají preference, tak vlastně se ho bojí čím dál víc, protože budoucnost hraje pro Salviniho a oni to dobře vědí. A je opravdu zoufalé, jakým způsobem ignorují to obrovské množství lidí, které podporuje Salviniho. Jinak, Moniko, je to paradox právě vzhledem k množství migrantů, kteří v současné době se dostávají do Itálie, a co je ještě horší, po těch všech peripetiích s karanténou a s tím, jak se museli Italové vlastně omezovat, tak teďka v této době, tak jak jsme si mohli dočíst, to množství migrantů, kteří se dostali do Itálie a kteří byli testovaní, tak je mnoho nakaženo, je to přímo alarmující a je to výsměch tomu, co se teďka děje. Samozřejmě, to jsi řekla velice dobře a hlavně je to, ono je, ta situace vlastně výsměch vůbec celá jako taková. Když se vrátíme ještě na moment k té politické scéně, tak vlastně, když si to vezmeme, tak v Itálii vládne majorita, která vlastně, co se týče do procent občanů, který ji volí, je vlastně v minoritě, v hluboké minoritě. Ano, je to minorita. Mhm. A když to vlastně opozice má za sebou majoritu občanů, ale je v opozici, takže my to tady opravdu máme úplně převrácený. Ale to je výsledek toho, že vlastně tato vláda, která je v té Itálii, je vlastně nikým nevolená vláda. Prostě to si musíme říct, protože tam by bývalo normální to, aby teda vznikly zase nové volby, kdežto udělal se tam právě takový ten slepenec, vlastně aktualizovala se ta zrada, velezrada, vlastizrada, na které pracoval Conte a těch pět hvězd již během vlastně té vlády. A samozřejmě důkazy začaly vycházet na povrch už právě v tom lednu 2019, kdy se teda podařilo někomu natočit v Davosu Merkelovou s Contem, jak se domlouvají proti Salvinimu a Lize a jaký tam podstrkává vlastně podporu jakoby hvězdičkám. Takže tam už celý ten proces vlastizrady, velezrady byl v plném proudu a k toho je taky důkazem celého tohohle toho skorumpovaného vlastně vůbec světa napojený vlastně na tu demokratickou stranu a ty sociany a to jsou tady vlastně ten případ toho Palamary, který ho zmiňoval právě Salvini několikrát. Dokonce i ta Giulia Buongiorno ho zmínila vlastně ve své speciálně teda ve své poslední větě, kdy teda všichni povstali opravdu a tleskali, až toho ruce boleli, jak mi někdo z těch teda přítomných řekl. No a ta řekla, vy jste poslanci parlamentu, když uzavírala tu svoji řeč. Takže řekla, vy jste poslanci parlamentu, neklekejte před Palamarou, jo? Mm-hmm. Takže to je důležitý. My jsme o něm taky mluvili dokonce v jednom z našich pořadů. Já nevím, jestli chcete, určitě abych ho připomněla, protože teďkon to budeme o tom mluvit a budeme to stále jakoby k tomu se vracet, protože samozřejmě je to jedna z klíčových taky je to jeden z klíčových bodů, který se samozřejmě bude týkat právě té obrany vlastně toho Matea Salviniho. No, tenkrát to vyšlo vlastně z toho policejního odposlouchávání,
jednoho chatu na WhatsAppu, kdy mezi sebou vedli konverzaci někteří soudci a politici. A objektem toho odposlouchávání byl právě bývalý soudce Luca Palamara, který byl členem vrchní soudní rady. V Itálii je to zkrátka CSM. A prezidentem Národní asociace soudců. Jo? Takže on prakticky vysoká to byl člověk funkce na tak vysokém místě, který měl přímo vliv na kariéru všech ostatních soudců, když se to ano. tak vezme. Proto ho taky všichni poslouchali, že jo? A právě loni ho vyšetřovalo státní zastupitelství v Perugii za korupci. Pokusil se jmenovat některé státní zástupce výměnou za různé laskavosti, jako placené dovolené, rekonstrukce bytu přítelkyně, v hodnotě, já nevím, nějak přes 60 tisíc eur to bylo, jestli si to dobře pamatuju. No a tam právě vyšlo z toho odposlechu, že oni se tam mezi sebou bavili, různý politici a ty soudci, že jo, a i říkali, no ale on ten Matteo Salvini má pravdu, teď on to vlastně udělal, že jo, dle vlastně toho paragrafu, který teda Salvini citoval v té řeči, kterou jsem vám četla, a vůbec z různých dalších důvodů, což samozřejmě i Palamara tam uznal, to je sice pravda, ale my musíme proti němu bojovat, my prostě proti němu musíme jít. Jo? Takže tam je důkaz vyloženě, že je to politická záležitost, je to politický proces a z toho důvodu teda takhle si vlastně z toho důvodu citovaný právě ten Luca Palamara ve všech možných různých řečech, které jsou a budou ještě, co se týkají teda těch procesů. Ano. Jo, takže to je jenom prostě na připomenutí. A teď pojďme teda k tvé otázce přímo, jak jsi správně zmínila, že přijíždějí infikovaní. Zrovna minule mám takový dojem, že jsme mluvili o tom, že ministerstvo vnitra tady vydalo jakoby takový konkurs. Hledali se vlastně lodě, nové lodě pro karanténu migrantů. My už jsme o tom mluvili, že ten jeden migrant na té lodi stojí jeden měsíc 4 800 euro. Jo. No tak po delší době, teda, protože už to jí hledali pár týdnů, se konečně teda někdo ozval a vypadá to teda, že ta loď jakoby se našla a je to teda obrovská loď, protože většinou ty, co tam teďkon byli, tak ty měli okolo 230 až 260 míst. Takže tahle ta nová loď, tam má těch míst 700, takže si představte, kolik milionů ta loď bude stát měsíčně, několik milionů. No a bude zakotvená u italského ostrova Lampedusa, protože tam opravdu je situace velice kritická, tam opravdu není k hnutí, najíždí tam pořád neustále migranti z Tuniska. Na těch lodičkách nejsou jenom Tunisani, jsou tam samozřejmě i jiní Afričané, protože přes tu Libii už to není výhodné, že jo, jak tam je to daleko, takhle oni mohou na těch menších lodích dojet až vlastně k pobřeží, dá se říct, že jo, kde je teda na příkaz této proimigrantské a vlastně zrádné vlády sbírají pod mají že jo, pobřežní hlídka a složky policie a vojsko je prakticky musí jakoby teda sebrat, že jo, a rozvíst takhle do těch různých center pro migranty. No, teď oni samozřejmě potřebují, aby dělali karanténu, že jo, takže teď ty lodě nestačily, takže teď si budou mít tuhle loď, takže občané Itálie, daňoví poplatníci budou platit další miliony za to, že nějaký nelegální migranti se tamhle budou dělat dovolenou na lodi.
Ano, neskutečné. Ano, my jsme to viděli, viděli jsme i, jak si jezdí na dovolenou s pejskem, to bylo taky, to je absurdní. Moniko... No, to je výsměch, ano, opravdu výsměch, neskutečný. Vláda italská zřejmě chce asi přestěhovat celou Afriku do Itálie a pak rozesílat teda do dalších zemí. Včera, kdo poslouchal rozhovor Tomia a Petra Bystroně s Vladimírem Kapalem, tak se mohl dozvědět, že tady prostě už ty migranti jsou a Německo nám je sem lifruje, tady prostě podnikají, jsou tady mezi námi, ale nesmí se o tom mluvit. Jaký tam byly přísliby ze strany vlády, asi podobný jako Conte. Ovšem, politici prostě lžou a oni samozřejmě to neříkají, že lžou, ale je to, prostě jsou důkazy toho, že něco jiného dělají, jinak konají a jinak mluví. Je to skutečně katastrofa. Já nevím, jestli teda všechny zámořské lodě se dostaví do Středozemního moře, k Lampeduze, k Itálii a tam budou se rekreovat migranti. To je, dokážu si to představit, jo. Itálie je obložená tady těmi obrovskými zámořskými parníky nebo loděmi a v tom celá Afrika. Teď jsem to zlehčila, ale je to šílený. Ono to tak bude dopadat, že skutečně to jako tady ty lodě nebudou stačit a budou zřejmě se pronajímat ještě další obrovské peníze, to stojí. No a kdo to zaplatí? Jsou to peníze vyhozené, protože jsou to všechno nelegální migranti přijíždějící ze státu, kde nehrozí žádná válka. Naopak z Tuniska, kam míří každý rok spousta turistů, jezdí tam i ty výletní lodě. Takže kde to jsme? Mm-hmm. Právě co se týče toho rozmisťování těch migrantů, jak jsi říkala, tak to tady, když se podíváš na zprávy od lidí na sociálních sítích anebo i v novinách, tak tady máš prostě třeba, já nevím, před 7 hodinama přijeli ty z Lampedusy, některý byli posláni do městečka Cori, to je u Latíny, ta se nachází mezi Neapolí a Římem. Pak tady máš další zprávy, přijeli turisté na turisté do Turína, jo, takže tam tomu říkáme prostě nelegální turisti, ano. Který teda si budou užívat za peníze Italů. Mm-hmm. Tak a to byli, máš vlastně všude. Na to byly vyčleněny ty peníze, to je ta pomoc pokoronavirová, o které se domlouvali předsedové vlády a mimochodem i za tady ty peníze bude ručit Česká republika. No a já doufám, že ty peníze vůbec to jsou peníze, o kterých se mluví, které ještě nejsou, které budou někdy až v druhé polovině příštího roku. Do té doby italský podnikatelé ještě z dalších větší míry zkrachují, spousta lidí přijde o práci. My vůbec nejsme pro to, aby se tímhletím způsobem tady k nám dostávali peníze na úkor dalších států, co se týče teda lidí. Jasně, ano. Byly samozřejmě i jiné možnosti, kdyby se chtělo. Co tyhle ty peníze, co se teď vydávají za ty karanténní lodě, to jsou miliony měsíčně, neskutečné peníze, které nakonec mohly jít právě na pomoc Italům. Teď spousta lidí ještě nedostalo vůbec žádnou finanční pomoc anebo ani půjčku. Někteří ty podnikatelé ty vůbec nemají šanci dosáhnout na nějakou slibovanou kontem, slibovanou půjčku pro všechny, jo, a nevím co všechno. Takže ty peníze tady jsou, akorát, že jsou dávaný úplně někam jinam, kam by se teda neměly dát. A co třeba takhle, když ještě teda malinko odbočím, ale ono v to má souvislost. A co třeba Zingaretti, že jo? Zingaretti vlastně z toho z Lácia, který je teda samozřejmě, který je samozřejmě z PDS, z demokratické strany, tak jako prezident vlastně kraje Lácio, ten vyhodil miliony, protože
někde objednal nějaký roušky, který za já nevím kolik milionů, ty si to fakt přesně nepamatuju, ale opravdu hodně, který nikdy nedošli, nikdo je nikde neviděl a jako zaplatil je, jo, takže ano. Proč on se nemá zodpovídat třeba i před soudem za to, že nedokázali nějakým způsobem správným reagovat a nějakým způsobem správným řídit vlastně věci v tomhletom období té pandemie. Jo? Nemají Protože on je hmotnou prostě z zodpovědnost. PD, on je z PD, on je vlastně od socanů, že jo, a těch různých levičáků a tak dále, on tam je všechno pomíchaný, takže je prostě ve vládě, takže on prostě se soudit s ním nikdo nebude. On prostě tamhle vyhodil někde 14 milionů nebo kolik to bylo. Teď mě nechytejte za slovo, co se týče toho čísla, protože to jsem si tady nezaznamenala, ale bylo to opravdu hodně. Takže on nic, jo, tam prostě opravdu ticho po pěšině. No a jakmile se ovšem něco stane, že to udělá někdo jiný, anebo vůbec, že ani nemá třeba vinu, jo, v něčem, ale snaží se prostě každému z té opozice nějakou vinu přešít. Je to vyloženě boj politický, snaží se prostě dělat politické procesy, snaží se ničit. Ale to, že Sicílie se stává vlastně africkou krajinou, kam přijelo 603 migrantů s virusem. Jo? Ano, a jsme u toho šíleného čísla. Tak, 603 přišlo s virusem. A když se chceme třeba podívat ještě dál, pamatuješ si, jak jsme se bavili o tom, jak v Trevízu, v té bývalé kasárnách Serena, jak tam byl ten jeden nakažený migrant, který tam dělal a najednou stávka tam všech migrantů a já nevím, co všechno. A přesně jsme se bavili o tom, to u jednoho nezůstane. No taky, že to nezůstalo u jednoho. Včera vyšla zpráva, že jich je tam 133. Ano, oni jo, prakticky všichni. Je tam ohnisko, ano. Kolik jich tam je? Nákazy. Moniko, kolik je tam ubytováno lidí? Prosím? Kolik je tam celkem ubytovaných lidí? Ano, to jsem chtěla právě říct. Je jich tam dohromady 315, z toho je 293 migrantů a 22 těch, co tam pracují. Takže z těch 293, 133 jsou nemocní, mají covid. Pomalu se blížíme k polovině. No, ano. Takže to je další věc. Já bych se chtěl zeptat, Moniko, jestli můžu, jaký průběh toho koronaviru u nich je? Ví se o tom něco nebo? No, říkají, že je vesměs asymptomatický ten průběh. Mm-hmm. Jo, je to ten italský typ, který dostal vlastně ten jeden, jak oni otíkají věčně a všude možně, že jo, se zdržují a nerespektují tu karanténu, tak tenhle ten se zřejmě nakazil tenkrát právě ještě tím italským čepem a tím pádem není ten průběh tak drastický, ale jako teď jde o to, že ne každý to dostane stejným způsobem, že jo, každý prostě má jinak jinou reakci, takže pro někoho to může být průběh lehký, pro někoho to může být průběh těžší nebo i nebezpečný, takže, ale tady jde o to, že máte číslo 603 na Sicílii, tamhle máte 133 v Trevízu, pak samozřejmě ještě je pár dalších ohnisek, jenomže právě zase vyšla dál najevo zpráva, že právě tato vláda tutlá vyloženě a cenzuruje
zprávu o tom, kde ještě dál tyhle ty právě ohniska jsou. Takže je to opravdu komplic nejhoršího rázu, tato italská vláda, protože to už není ani neschopnost, co se týče teda té nelegální migrace, to už prostě opravdu je záměr. Jsou komplicem kriminálníků, protože jako dopustit, aby se toto dělo, to je naprosto neskutečné a neuvěřitelné. Ono to nepůjde mluvila do... Si... Půjde to, to nepůjde do nekonečna. Někde prostě, to je jak papiňák, který je pod nějakým ano. tlakem a jednoho dne to bouchne. A zodpovědnost za to samozřejmě nese vláda a politici, kteří, jak si sama před chvílí mluvila, nikdo nemá žádnou zodpovědnost hmotnou, morální, to oni nevědět, co to je morální zodpovědnost. Tam se, budeme říkat opět, jedná jenom o peníze, o jejich posty a o to, aby tam vydrželi co nejdýl, ale jednoho dne ano. dojde k tomu, že ta situace bude neúnosná. Jde o to, že ta situace je vyhrocená i z jiných aspektů. Jeden z těch aspektů je, že vlastně my touto nelegální migrací vlastně začínáme se jakoby odkrývat, co se týče zajištění bezpečnosti pro italský národ, protože vlastně všichni z těch bezpečnostních složek, kteří asistují povinně, to mají nařízený u těch vylodění, kde se potom teda zjistí, že jsou pozitivní na COVID ti, kteří přijeli, tak automaticky přijdeme na nějakou dobu o tyto bezpečnostní složky, protože musí jít povinně do karantény. Takže vlastně jsou tam poloviční stavy, co se týče policistů různých složek. Je sice pěkný, mluvilo se o tom a mluvilo se o tom snad ještě i včera a předevčírem, že teda se nasadí armáda, ale to nic neřeší, protože oni budou ubývat stejným způsobem, tak jako ty další policisti. Prostě všechny budou pozavíraný na karanténu a tyhle ty migranti, kteří vůbec nedodržují žádné nařízení, ty Jistě. Budou veselé tropit nekalosti v ulicích a italský národ a italský prostě Italové jako takový jim budou na pospas. Je to, oni jsou čím dál tím drzejší, právě tím, řekla bych, že právě třeba zrovna ten příjezd teda těch 11 Tunisanů s tím psem, s tím pudlem, tak to byl vlastně jeden z příkladů drzosti, kdy oni si vlastně oblíkli, oni si to prostě vyloženě prostudovali. Oni si koupili dohromady tu loďku, že jo, a složili se na ní, oblíkli se jako turisti a koupili si psa, protože přivezli si psa, protože v tom případě by nikdo si nemusel myslet, že to jsou nějaký migranti a muslimové, protože jak všichni víme, tak muslimové ty psy nenávidí, ano. nesnáší je, takže když uvidí tamhle turisty prostě oblečený, žil se psem, tak nikoho ani nenapadne jako se dívat, jestli to jsou nějaký právě přivandrovalí imigranti nelegální, jo? Takže oni to měli prostě opravdu pěkně vymyšlený. No. Mm-hmm. Takže o kousek jim to nevyšlo, protože samozřejmě na té pláži je uviděli, takže se to ohlásili, nahlásili, takže jim to nevyšlo. Ale další třeba drzost, o té jsme mluvili už, je to hodně dlouho, ale to připomenu, tak to jsou takzvaní haragas. Takhle se sami definují vlastně Alžířani, Tunisani a Maročani, kteří se vydávají na cestu jakoby nelegální migranti, kteří se vydávají na cestu přes moře. Dokonce právě
existují vyloženě, oni mají i kanály na YouTube a všude možně, kde oni se natáčí při tom, jak oni na těch člunech najíždí prostě směrem třeba na Sardinii, Alžířani, ty vyjíždí z oblasti Anaba a jezdí teda na Sardinii a tak ty to začaly úplně nejdřív, jako si dělá tyhle ty kanály vyloženě. YouTube tam vidíte samý mladý chlapy, který se tam prostě tetelej radostí a vysmívají se Italům a úplně je to neskutečný, jako co oni si dovolují. Ponížení. No a vyloženě si to ještě dají online, jo, tak to je opravdu... Oni si z toho udělali takové hobby. Hobby si z toho udělali, kdy prostě Italové nemůžou vůbec nic, oni toho zneužívají tady ty situace a vysmívají se, no samozřejmě, protože v její zemi by to nebylo možné. Oni si to můžou dovolit v Evropě, kde z toho budou mít, no v podstatě si oni si takhle pomůžou, že jo. Oni opravdu nenesou žádnou zodpovědnost k té zemi, nemají žádný vztah, nikdy ji nebudovali a o to je to horší, že vlastně vlastní vláda jde proti občanům Itálie. A já ti řeknu, Moniko, kdo za to nese zodpovědnost? Jde to na vrub nevoličů, kteří jenom sledovali, mávali rukou, nezajímalo je to a nešli podpořit Salviniho. Protože ta Lega měla program v podstatě stejný jako teďka. Na co čekali? Byli pohodlní, nechtělo se jim zvednout zadky, my to tady známe. Nesou tyhle lidé zodpovědnost za to, kam se Itálie směřuje. Ano, mají spolu vinu, protože to není možný, aby si člověk v těchto letech, posledních letech řekl, že se ho to netýká, ano. Když se to týká úplně všech. My jsme... musím říct, že třeba tady v Itálii si to trošku tak nějak víc uvědomili ty lidi v tom roce 2018, kdy už opravdu to bylo úplně neúnosné a těch voličů najednou z ničeho nic bylo hodně více, ale voličů právě ze stran starších lidí, který spíš volili teda to PD, protože to doporučoval papež, ano, že jo? Ano. A takže... jak mi samo mnoho lidí osobně, to nemám z toho, že bych si to někde vyčetla, ale na těch petičních stánkách stojím pravidelně, když se dělají a když jsem tady samozřejmě a s těma lidma mluvíme, takže ty lidi sami nám to řekli, co vycházeli, my vždycky stojíme u kostela v neděli, když se něco dělá, protože takhle lidi chodí pěšky a mají víc času, že jo, se zastavit, takže nám to sami řekli, že prostě se báli, že mnoho dlouho jakoby volili teda doporučenou stranu PD od právě papeže, že jo, a od těch jeho kompliců v těch kostelích, že jo. A báli se, protože oni tomu věří, že jo, ty Italové tady v Itálii opravdu mají hodně vysoký věk, tady je fakt jako dlouhověkost a já znám spousta 90letých lidí, který normálně chodí pomalu i bez holy ještě, jo, tady, takže opravdu tady ta dlouhověkost je a oni samozřejmě vyrostli teda, co se týče toho, ty víry, že jo, v tom vyrostli, takže tomu samozřejmě věří až úplně a báli se, aby neměli teda ten, jak se tomu říká, aby nešli do protivenství vůči církvi a aby nebyli zatraceni. Tak, aby neměli hřích, takhle, neměli hřích, protože ještě se kolikrát sami smáli, že jo, říkali prostě, hele, my už tady máme za pár, tak aby jsme nešli s hříchem, že jo, takže, ale teď už prostě říkali sami, hele, my už tohle, to už je jedno, jestli je to hřích nebo není, my máme prostě strach, jo, takže právě všichni občané, kteří volili Salviniho Ligu tenkrát 4. března 2018 a dali mu tam ten křížek a tou tuškou, tak tím hlasem chtěli po Salvinim, aby právě zablokoval tu nelegální migraci. Takže to byl hlavním důvodem hodně v té době
i lidí, kteří předtím nevolili, ale furt samozřejmě, furt je spousta lidí, kteří se prostě nezvednou a já nevím, na co čekají, kam až hluboce to má sejít, když nám berou veškerý jakoby možnosti vůbec cokoliv dělat, že jo. Teď další věc, to bych málem zapomněla říct, nám prodloužil ten, prostě ta vláda si prosadila to, že nám prodloužili ten nouzový stav ano. až do 15. října. Mm-hmm. A není to jenom náhodou, jo, vlastně. Protože budou samozřejmě ty, v září budou ty volby krajské v mnoha krajích a tak samozřejmě oni nepotřebují na to, aby se lidi srocovali a dělali manifestace a oni nás potřebují jako mít pro nás udusat. Nějakou možnost nějakým způsobem nás jakoby nám bránit ano. se srocovat a tak dále, že jo. Ano. Jo, pod teda nějakou záminkou covidu, který ale pořád i tak dneska tady v Itálii je furt jakoby už opravdu záležitost různých oblastí jenom a jsou to, je to vlastně akorát, když to tak vezme, ta nákaza přivezená buď teda od migrantů anebo od turistů z jiných zemí anebo potom v určitý míře, jak už jsem říkala, těch mladých, který prostě se na všechno, na veškerý nějaký prostě ty, jak bych to řekla, já to nechci nějak dramatizovat vyloženě, nechrání se, je jim to jedno, prostě nad jeden ten mobil se, když to vidím furt, to jsem viděla zase znova dneska, když jsem teda vyšla v tom strašném pařáku, musela jsem někam jít, tak div jsem nevomdlela, teda musím říct pravdu, 43 stupňů. No strašně. Takže jsem viděla zase tamhle někde ve stínu pod stromem asi 4 nebo 5 a nutně všichni museli koukat do toho jednoho, takže tam měli prostě hlavu na hlavě. Jo, ono se to nezdá, ale prostě jakmile to jeden má, tak potom zase to chytne další, takže jako tady máme opravdu zvýšený procento teda nákazy těch mladých lidí, kteří teda chtějí se scházet u těch různých jasně, barů a tak oni ti mladí diskotéky a tak dále. Nejsou mladí, zodpovědní, no. Já prostě, vím, ale jsem to chtěla říct. To víš, mladí lidé se chtějí sdružovat. Já si pamatuju, že v těch normálních situaci, tak, že samozřejmě tam dochází k tomu, že oni mají tady tu potřebu prostě se setkávat. Na druhou stranu, vzhledem k tomu, co teď je, jaká je situace s tím COVID-19, tak nebyli tyto mladí lidé tlačeni do zodpovědnosti. To je příkladné. Prostě oni tu zodpovědnost necítí, oni to zlehčují. Já říkám, já mám pochopení pro to, protože všichni lidé by měli mít právo volně se pohybovat, žádné omezování ano. lidských práv, tak jak se to děje teďka v té Itálii, kdy možná i ten přísun tady těch migrantů, kteří jsou nemocní COVID-19, tak prospívá nebo se hodí právě vládě, aby ten stav prodlužovala. Dopad bude samozřejmě ano. pouze teda na Itálii, na migranty ne, ale oni to vlastně zneužívají toho, že tady ti lidé přicházejí a jsou nemocní k tomu, aby mohli zavést represe vůči obyvatelům, vůči Italům. Víš, paradoxně. To je přesně ono. To si řekla, řekl to dokonce i Salvini v jedné ze svých řečí během posledních několika dnů, kdy teda řekl, že se zdá právě to, že tady už nejde o neschopnost, ale o právě tu komplicitu těch kriminálníků a že je možné si myslet právě, že to nezarazili kvůli tomu, aby právě měli v rukou ty páky ano, a mohli říct, ano. že je tady covid a aby to právě mohli uskutečnit to, že aby se ty lidi nemohli na tu vládu už ty nepokoje jsou cítit, jako už všichni tak nějak mluví o tom, jako že by bylo nejlepší prostě jít na ně a oni to vědí, oni vědí, že jsou v nemilosti,
a tak to dřou přes pilu, jak bych to řekla, no. A snaží se nás tímto způsobem držet, jak co se týče i těch voleb, že jo, takže příštích, který budou ty krajské volby, tak aby lidi se nějakým způsobem nesrocovali a nešli prostě manifestovat. Ještě jako někdo si říká, že má obavy, aby na poslední chvíli neřekli, že se žádný volby konat nebudou, no, takže doufejme, že teda ne, ale ještě z jiného důvodu oni potřebovali mít ten nouzový stav prodloužený. No, protože oni by nemohli, tady my teda proti tomu opravdu děláme, co můžeme, protože tady ta neskutečná, úplně hloupá ministryně školství by si vymyslela, že teda když je ten covid, takže se musí prostě na všechny, pro všechny školáky nakoupit taková jakoby židle se stolečkem na kolečkách a okolo dokola jakoby s tím plexisklem, jo. Ano, zábraným. Takže nějaký. No, takže jako každý by měl prostě ten svůj stoleček nějak jako smontovaný z židlí na kolečkách a byl by tam prostě nějaký kukle. Samozřejmě by to stálo miliony. No, jistě. A bylo by to úplně na nic. Mm-hmm. Protože to je absolutně neskutečné si myslet, jako nakoupit něco takového, vyhodit opět další miliony, ne-li miliardy ano. peněz pro všechny školáky, tímhletím způsobem a samozřejmě ještě teda řekli, že musí samozřejmě k tomu nakoupit i roušky, že jo. Takže oni by prostě takovýmhle způsobem vyhodili peníze, což je úplná debilita a blbost. Já jsem to prostě musela říct takhle, no je to protože pravda. To úplně šílím, když vidím, že tamhle lidi nedostali na chleba a tady se vyhazují peníze, buď teda tamhle pro nějaký přivandrovalce, který neutěkají vůbec ze žádné války, anebo vůbec se tady i ty děti se chtějí nechat nějakým způsobem úplně omezit. A co víc, ono to je vlastně i proti bezpečnosti jako takový, protože co si budeme povídat, když my jsme tady i máme spousta i seismických zón, takže vždycky bylo nařízení takové, že když by se teda něco otřáslo, no oni i ty školy některé teda nejsou zrovna v nejlepším stavu. Jsou to staré budovy. Takže jo, takže když by já už začala padat omítka nebo něco, tak je vždycky přece nařízení si hned vlíst pod stoly, kam si ty děti vylezou, no nikam, protože tam nebude nic, žádná možnost okamžitě si pod něco vlíst, jo. Mm. Tam je to i proti bezpečnosti těch dětí. No, jako, když se na to budeme podívat, dívat teda z jiného hlediska nebo z jiného úhlu, jo, to je prostě absolutně dementní záležitost. A já vůbec prostě nechápu, jak můžou některý lidi, kteří tady jsou na ministerských postech, vůbec jak tam mohou být, když to je opravdu nepředstavitelné. Moniko, ta zatím neschopnost, jsou... která bují prostě tam každým jsou lobbysti. Dnem. Ale za tímhle návrhem stojí lobbysti, to jsou zase další peníze pro někoho a paní ministrině, teď ví, že ona se uvědomuje, nebude tam moc dlouho, každá koruna se hodí, takže já bych to viděla takhle, že to jsou finance, které jí kynou právě z takového obrovského kšeftu. Jo, je to úplně jednoduchý, prostě ty jak vládní poslanci nebo vláda jako taková, všichni jsou korumpovatelní a jsou skorumpovaní přes právě takovéhle různé absolutně nesmyslné kšeftíky, jo, takovéhle šílené různé nařízení, kdy děti teda budou takhle separovaný díky nějakým buňkám, v kterých budou. Jasně, že se nevychází se situace reální. Paní ministrině vůbec nemá s realitou už nic společného. To jsou lidi, kteří, když čím díl tam jsou, já bych snad omezila i mandát na nějakou dobu, aby ti lidi, prostě oni si zvyknou na ty výhody, na pašalíky, na všechno, berou to jako normu. Já bych tady jenom...
Abych tady se jedná, promiň Martine. Já bych jenom doplnil jenom jednu věc, je to tady opět. Ano. Samozřejmě, že ten koronavirus, takový ten, co je u nás, nebo ten, co je u vás, takový ten, co už hodně obněkl, tak samozřejmě tak škodlivý není. Kdyby skutečně našim vládám šlo o nějakou bezpečnost, tak prostě se ty hranice zavřou, přesto je to, aby byla nějaká bezpečnost, ale bohužel je tady akorát tlak různých lobbystů a jasně. Korporací, takže vlastně se to jsem vždycky, ekonomiku. Vždycky se něco přitáhne a řekne se, podívejte se, už to tady máme dobře. Zase, jo, a tak dále. Dobrý, tak no, já bych teda ještě reagovala na to, co řekla Soňa, když se teda zmínila o tom, že oni si zvykli prostě na to, že mají teda ty posty na určitou dobu, ale je furt strašně dlouhá ta jistota, kdy oni tam jsou a nemůže se s nima hnout, tak právě proto je takhle důležitá právě třeba program SPD, který chce tu přímou demokracii, protože bez té přímé demokracie se s nima opravdu nehne. Když by teda existovala ta přímá demokracie a ta odvolatelnost politiku, jestliže ten dotyčnej nebude pracovat tak, jak má, tak prostě se vyhodí z práce tak, jako se to děje u všech ostatních pracovních míst, když teda zaměstnanec neplní své povinnosti, tak je propuštěn, že jo? Jasně, tohle to je velice správný, já bych řekl, přístup, protože politici jsou nedotknutelní a v případě toho, že vlastně se zpronevěří svému slibu, který každý poslanec skládá slib, když se zpronevěří, tak prostě množstvím hlasů, kterým byl zvolen ten dotyčný poslanec, tak by měli mít možnost být odvoláni. A je tady ještě potom další věc, hmotná zodpovědnost, aby prostě si nevyhazovali jen tak, jako rozumíš, to je nepředstavitelný, můžeš cokoliv a neneseš žádnou zodpovědnost, komu by se to nelíbilo, že jo. Jako a ta hmotná zodpovědnost, to je vyloženě důležitá právě, co se týče soudců, magistrátů. Ano, ano. A tam ta hmotná zodpovědnost je naprosto nejdůležitější, samozřejmě teda i o to, když někdo ve vládě má nějakou tu funkci, kde teda může rozhodnout, že nějaký ty finance půjdou sem a tam, jo. Takže to taky, ale u těch magistrátů je to velice důležitý, protože oni nenesou zodpovědnost vůbec za to, když špatně rozhodnou, anebo když prostě neplní své povinnosti a tak, jak by měli. Pochybí. Je spousta problémů v tom soudnictví právě. Každý si musí ve své domácnosti být hospodářem a v podstatě v tom velkém celku to vůbec neplatí. A to je naprosto absurdní. A proto to také mladí lidé nemají žádný vzor morální. Prostě tady je všechno dovoleno. A to je velice špatné právě při výchově. Tady prostě každý si musí ručit sám za sebe, být zodpovědný a pakliže ne, tak je tady chaos a já vždycky vidím ty následky, které jsou potom fatální. Ano, přesně ty následky se vždycky dostaví. Tomu se prostě neuteče. Mm-hmm. Moniko, máme ještě 6 minut, prosím tě, nějaké celkové cifry nebo něco takového. Máš tam, já vím, vždycky si to připravíš, já nevím, tentokrát jsme se... Co se týče toho koronaviru? Ano. Tak co vím, tak tady to samozřejmě teda s příjezdama se to o něco teda zvýšilo. Vím, že co se týče za těch posledních 24 hodin včera na celou teda Itálii, tak to bylo, že přibylo 379 lidí včera a dneska to bylo ze včerejška na dnešek, to bylo teda 386 lidí, takže bohužel jako nějakým způsobem se to zvyšuje, i když teda dostalo se to v některých regionech se to dostalo něco nad koeficient 1, který byl takovým tím mezníkem, kdy se říkalo, že to ještě nebylo, že tam ještě není tak jakoby to tak alarmující. A jinak
se teda stále provádí hodně testů a dá se říct, že já nevím, během včerejška se jich udělalo asi 7 tisíc dokonce. No, tady ve Venetu bohužel tím, jak tady máme vlastně tyhle to ty Treviso. To Treviso, tak tady je vlastně 117 teda lidí navíc, ano, jo. Ano. A kdežto teda v Lombardii 77, No, takže tak ono to vždycky se řídí právě tím, jak vám tam dneska se to rozmnoží právě mezi těma migrantama, protože oni opravdu jako žádný nic nedodržují, takže jsou tam zavřeni v těch kasárnách, měla se jako vojsko obšancovat je s vojskem, aby opravdu nikdo z nich neutek. Takže nám to No tak je to vlastně červená zóna, že jo. No. De facto, která velice jí hlídali, pamatujeme si všichni na začátky, že prostě to vojsko tam bylo, no, a hlídali to, aby nikdo nemohl dovnitř, nikdo ven. Ale tak já vím, že je to už dlouhá doba, že to je doba vymknutá z kloubů, že to není normální tohleto, ale ohled na druhé se musí brát. To se prostě nedá nic dělat. Samozřejmě. Já jenom řeknu ještě, co se týče teda opravdu tady, kde žiju já, tak tady mezi náma neviděla jsem opravdu nikoho, kdo by jako nedodržoval nějaký ten distanc automaticky. I třeba byla jsem včera večer nakupovat, takže v supermarketech absolutně automaticky k dispozici jsou rukavice, k dispozici jsou gely, ty roušky v těch supermarketách se dává každý, potom venku, když není u nikoho blízko, tak si je sundává. Normálně chodím bez roušky, když nemám vedle sebe lidi. Jestliže zalezu do nějakého toho uzavřeného prostoru, tak si ji nasadím, dělám to pro sebe, že jo. Samozřejmě nemusím se vymlouvat, že bych to dělal kvůli někomu, ale jako dokud to existuje, tak jako mi to nic neudělá, když si to v tom supermarketu, který je klimatizovaný, tomu roušku nasadím a dechat se přesto dá. No, zajímavé teda bylo, že jsem viděla včera na pokladně jednoho mladíka ze subsaharské Afriky, který teda samozřejmě něco huhlal, vůbec italsky neuměl, takže samozřejmě to byl jeden z nějakých těch migrantů, který přijuchali teda v nedávné době a který teda, člověk by si řekl, že teda chudáci, jak nám to se snaží všichni dát najevo, přijel teda, protože tamhle někde nějaký hladomor, no ale mladík, co si myslíte, že kupoval nějaký chléb nebo něco takového, počítala jsem to, že tam měl 25 nebo 26 velkých plechovek piva, jo, který vysázel na ten pás, jo, to je jenom tak prostě pro sestření teda z reality. Dokreslení toho, jak vlastně, jak je tam stav, žádná jak to voda, vlastně ale... je. Samozřejmě ano, mladík byl svalnatej, oblečený pěkně, že jo, a teď tam prostě huhlal nějaký tohle, něco chtěl, nikdo mu nerozuměl, tak ale pivo měl, na to peníze složil, že jo. Dobře. Moniko, musíme bohužel končit, protože ano. Už nahoře slyším, že tam bude pomalinko další pořad. Tentokrát vystoupí Zdeněk Chytra s Vladimírem Kapalem. Já jsem ti chtěla poděkovat za čas, který si věnovala nám, našim posluchačům. Bylo to opravdu zajímavé a výživné. A já doufám, že se brzy uvidíme a ještě se domluvíme na tom, jak to bude příští týden v pátek, protože možná, že to bude ohrožené, možná, že to zvládneme, ale to se domluvíme. Jinak, vážení posluchači, já se s vámi loučím, celé studio Kladno, včetně Moniky, a za co nejdřív se uvidíme, domluvíme se ještě, jak to bude příští týden, protože Monika bude tady. Tak, zatím mějte se fajn. Naslyšenou. A naslyšenou. Naslyšenou.